Ahoj. Dobrý Dneska den. si dáme čaj s Radim. Cože? Jaký čaj? Čaj s Radim, to je pořad. Čaj s Radim? Čaj s Terry bylo, tak jsem chtěl... Jo, takhle, kámo, já jsem na ní úplně zapomněl, že existovala. Old school Terry. Vítejte, dneska si jdeme zahrát s Radim hororovou hru. Jmenuje se Pacify. Okay. Je to pro více lidí, je to pro jednoho hráče. Chybí nám tady Doris. Chybí nám tady Doris. Ale když jsem dával single player, tak tady je víc možností, víc levelů, co můžeme hrát. Takže teoreticky příští můžeme hrát Doris. Když dáte dost lajků, takže dejte like rovnou klidně. A odběr samozřejmě. Tak, tak. Oh. OK. Jo. To vždycky zbožňuji, kámo. Musíš se vždycky kouknout tam dovnitř, kámo. Musíš jít dovnitř prostě. Je to by the way horor, kde jsou hodně lékačky. Máme teďka spooky lighting, jenom pro vás. Ano, jenom kvůli vám jsme to přenastavili. Nebo kde můžou schovávat klíče? No, hlavně můžeš jít jako za rem, za rem. Mně se líbí, že ty baterky, kámo, v těch videohrách vůbec nefungují v podstatě, nikdy. Ne, absolutně ne. Ne. No, easy, kámo, easy, easy. Komu, tam nemusíme jít, že ne? Ale musíme, zkus to, tak jako kam chceš ještě jít. Dozadu. Zkusit zadní dveře. Zadní dveře. Backdoor entrance. Ne, kámo, vidíš tu panenku? Vidíš tu panenku? Stojí. No já se bojím, že to je ta cesta, že jo? No to 100%. Tak proč bysme šli přes sklep? A tam hlavně není žebřík na zpátek, tam se nemáme jak dostat. Vidíš to? Nechtěl bych. Ale to můžeš vyšplhat. Ne. A tak ne, tak fajtíře ne. A v reálu bys to mohl možná. Já nechci! Kámo, já bych se nebal. Děláš zase dram. Pokusil jsem se jí zachránit. Ale nepovedlo se mi to. Vzdávám to. Co je, wow, jo. Kloním se. Ne, to nej, je to, že se. Já myslím, že to je přísaha. Jo? Asi jo. Přísahám, že přivedu Gretchen zpátky. Ale bojím se, že ta holčina je navždy ztracená. Vult Ludere, kámo, tak jestli se někdo jmenoval Vult Ludere, kámo, tak chápu, že... Kámo, to je jako fly jméno, Vult Ludere. Hele, proč tohle svítí? Já mohl jsem se nabrat dřevo, jsme vlastně v Minecraftu. Vem tu panenku, ne? Proč? Vem tu panenku. Já jsem se jenom zasek. Já jim... Kámo, to je hustý. Kámo, proč jsem vzal tu panenku? Nevím. Proč ne, když to můžeš vzít? Vem všechno, co můžeš, kámo, tak... Oh. A... Vlastně Luder je... byl... Luder je pohřebník. Jo. Nabízí... Recovery... Co, jakože... Tyvo. Ceremoniály, pohřby, kremace... Musím všechno. A soukromí mše. Já uvažu, na co máme tolik dřeva. To taky zajímá. Tady, ale tady se mi to líbí, ovšem. Tohle je vinej sklípek. Začínám z toho mít úplně jiný vibrace. Kámo, proč bys měl jako, když děláš pohřeb, jako pohřebáka, proč máš víno? No tak proč ne? Basement key. Musím najít nějaký klíče, Rady. To je fakt zvláštní. Můžeš tady. Můžeš otevřít tu skříň, jestli tam náhodou není panenka? Nevím. Nejde to. Kámo. Vlastně takový jako divnej vibe teď. A prostě jsou tady nějaký dveře. Víš, co je nejhorší, že tady není mapa, že to všechno vypadá strašně podobně a ještě tma. Kam, co to je? Já nevím, něco tady píská! To je hračka pro psy. Jo? Basement. Dobře, tady to je všude to, takže musíme jít nahoru. Aby jsme našli další klíče. No, jsme našli žádný klíč, jo? No, no právě. A... Ta jedna panenka byla někde v obýváku, mám pocit. Samozřejmě. Okay, samozřejmě. Není tamhle klíč. A tady je panenka. Jo. A. A. Co? A. What the fuck? Já nevím. Nemůžu jednoduše vysvětlit, co... Co se stalo? Co se stalo? Kamu... Ne, teď čteme! Teď ne, jsme ne, boji! Kámo, teď čteme! Zabij, ale... Ne, teď čteme!
Jo, aha, ono to není free. Ne, první to přečteme. Já se nechci otáčet rady. Ty, když máš tu prokletou parenku, že jo, ta jedna je normální, se mi zdá, ta druhá není, ne? No, jako působí tak. No teď mám tu prokletou u sebe. Maria, rady, já tady nechci chodit. Kámo, tak chceš se měnit, kámo, mám já chodit. Já zvládnu. Zvládneš to, jo? Mhm. Věříš tomu, kámo? Ha, šušu Maria. Jsou hodiny? Já jsou hodiny. Matches? Mám dřevo a zápalky. Jak to zkombinuju? Jak tady otevřu crafting? Rady? My musíme spálit. Kámo, jak jsi na to přišel? Podívej. No, co? Hele. Tím pádem musíme... A bereš tu správnou, já mám pocit, že tohle je ta hodná. Že jsi vzal tu hodnou, ne tu zlou. Musíme spálit všechny. Jsi si jistý? Podle mě jo. Ha! Mám pocit, že za dveřma, kámo. Nezmizela? Jdi to spálit, hned to jdi spálit, kámo. Kde je ten boiler room? Tak to je to vrzání. Kámo. To tady celou dobu chodí, tahle staborka. Je to... Nebo no? Ne. Ne. My musíme najít klíč, podle mě, abychom se dostali. To je ta... Ne. Kde? Kámo. Chceš se měnit? Mohl se pauzout, kámo, jakoby. Jak se běhá, musíš jo? Musíš klíč. Ne? Je nahoře, že jo? Ty musíš nahoru, nebo najít ten klíč. Musíš najít klíč. Kámo, a co se snažím asi udělat? Nebyl tam položený? Kde? Tam byl ten klíč. Že ale tam byl položený klíč! Ty jsi chtěl ven? Tamhle je klíč? To je klíč! Máš holky! To je zamčený. Ne, tak není. Nice! To se zavřelo teď před tebou. Dítě hnusný, vole. Tam je další klíč. Bedroom key. Nice! Kámo! Nice! Kde byl ještě nějaký klíč? Zkusit nahoru, úplně nahoru. Co se děje? To není vůbec dobrý, to není vůbec dobrý rady. Tohle by bylo lepší hrát ve více lidech, by the way. Dá se to hrát až ve 4 lidech, ve kterých to jako doporučený. Minimálně 2 jsou doporučený. Tam byl klíč? Kde? Nerkne. Co to je za zvuk? Nevím. To je ta levitující panenka. Jaká satanická. To je zvuk sekačky? Kamo. Neřvi mi do ucha, já se omlouvám. Musíš spálit ty panenky. Já chápu, že musíš spálit ty panenky, ale kde je... Jak? Najdi klíč. Nebyla tady náhodou, ne? Etiky. Takže etiky nemáme jako jedinej. No ne, ještě basement key nemáme. Aha, tak to nemáme. A dva máme klíče. Dva klíče máme, bedroom key. A hallway. Tak jestli nemáme jít teď prostě jako do té ložnice, nebo něco? Tam nic nebylo. Ne? To je strašně divná půda, ta nedává vůbec smysl. Kam tyž to vtf? Kam tady další dřevo, ty prostě jako, když bys tady chtěl pálit, tak můžeš jako, fakt jako hodně pálit. Nemůžeme kamo spálit celý ten barák. Já nevím, abych to udělal. A oni ho chtějí prodat, to je story. To je další část příběhu. To jsou nějaký satanistický věci, a koupili si prostě spoustu panenek, aby... Proč bys skupal spoustu panenek, aby se jako vyhnal... Co je to za zvuk prostě? Zní tak malo, když jako běží prostě chvíli. To zní jak, jako to... Kamo, víš, že si teď můžem... A jo, vlastně, sorry. Kamo, mě to nezapadá. Oh, stop it!
Je. Docela hnusný. V pohodě. Počkej. Kámo, zná se s náma panenka! A ty bastardi se nám smějí. No to je hnusný, kámo, toho čina je fakt hnusná. Dobrý je, že ty klíče svítí, že v Emily Wants to Play, což jo, by že... stejný tvůrce, tak nesvítili a občas to blbě hledalo. A tady to všechno jako shiny, krásně prostě. Come on. Vinárna, tohle je prostě krásná část téhle hry, tady se mi to líbí! Sakra, ale jako my se tam asi můžeme dostat i bez klíče, ale bylo by to jednodušší s tím klíčem mnohem, jakoby. Já se tam nemůžeme dostat bez klíče. Myslím, že ne. Myslím si, že ne. Jako klíče jsou důležitý, když se chceš dostat skrz jako zamknutý dveře. Jinak potřebuješ mít fakt hodně síle a my nemáme tolik síle rady. Kámo. Takže hledáme klíče. Ta meč. Co jsem já chtěl zjít. No, basement key, to je to, co potřebujeme. Tam je ta palírna, že jo? Kámo, to prostě kdy může být jeden blbej klíč. Jdi k těm schodům. A tady se. A tady jsme byli? Jo. Kámo, to vůbec nepoznávám. Tady skrz ty dveře. Podívej se, jestli ten někde není. Ne, není tak nahoru. A nebo tady to... O ne. Už začíná. Už začíná. Kam můžeš dát prostě klíč? Tam byl. Byl tady vlevo, pod tím dřezem. Musím to zdálo. Přistál bych, že jsem tam viděl prostě nápis ký. Jsem mi už z toho šibe, dobře, nebyl tam. Kam na všechny potřebuješ ale klíč? No to je ten basement key, ten je důležitý. No evidentně. Ha! Jsou jenom hodiny rady, nech to... Sorry, nahoru, jsem musím jít nahoru. Jdeme nahoru po schodech. Dobrý je, že dolů asi nechodí. Takže jako sklep je nejbezpečnější místo a je tady víno. Je tady archivní víno. Jako, protože... že se bojí vína, že nemůže, jako, že jí rodiče zakazovali chlast. Já nevím, je to možný. Nice. Nice! Holky. Okay. Holky. Takže klíče jsou... Běž pryč! Jinam pryč! Oh no! To bedroom... Tam potřebuješ ten bedroom key, tak už víme... Běž! Nahoru! A tam byl klíč, tam svítil klíč! Vidíš, tam svítí. Jo. Bedroom key. Na v té ložnici podle mě bude, ne? Nebo... Bude hallway. To tam je ložnice, mám pocit. Aha, to je ložnice. A prostě tady jsou jako... Nebo jsem něco myslnul? Ne, tady se, není. Máme ty dva klíče znovu. Je blbý, že to může být jako kdekoliv, že jo? To jo, nebo jsme to mysleli, kámo, někde, že to bylo na začátku, našli jsme si toho. To si nemyslím. Myslím, že jsme celkem dobrý hledač. Tam něco svítilo dole? Tam, tady vpravo. Ne, to bylo jenom odraz tady ty blbý vázy. Ne. Začíná smát do hajzlu, kde můžou být prostě klíče, kámo. Dokud na tebe neútočí, jak je to celkem jako v klidu. Jo, tak je to v chillu, akorát, že ona tady vždycky random někde chodí. Tady by mohl být klíč, kamaráde. Tady jsme taky byli, nebyl jo, taky. Nevím tady. A ty klíče jsou pořád jako na stejných místech, díky bohu. A? A ty key. To je nahoře. To je nahoře. To je nahoře, ty dveře. Yes! Jenom musíš najít, kde to je. To možná vlevo, no. Klíč! Je tam klíč! Basement key. Basement, okay. Jdem pálit. No ale oni se teď rozutečou. To jsou ty, co musí... Oni prostě utíkají. Ale kam utíkaj? Můžu vzít? No můžeš. Jo, oni tady teď prostě budou utíkat jako... Ha! Jup! Ne, to není dobrý. Musíme do sklepa. Jo, kam to šlo? Kam to bylo? Ne? Jo, dol, tady. Dol, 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 yes, to je ono. Třeba do yes, okay. Palírna. Akorát, že teďka nemáme zápalky.
Jo, dobrý, válo, jsou tady. Dobrý, dobrý. A dřevo. Okej, okay, tady jsem. Yes! Okej, okay. Okay, teď potřebujeme k další. Teď už jenom těch 8. Jo. Panenek. Jo, to je jakože... Oh! Panenka? Ty můžeš jít spálit? Ty můžeš mít jenom jednu najednou. Ty můžeš jít pálit. Můžeš takhle jako vybušitovat, že se vrátíme k přistovo. Musíš. Mám pocit, že jde za... Ježiš, mám zadávat celou dobu, kámo. Kde jsou ty klíče, teda víme? Jeden je venku na terase. Venku na terase. A ten druhej? Pak je ten bedroom key, co to bylo všechno. Takže jdeš rovnou nahoru, že jo? Ano. Já jsem ztracený ve sklepě. No, a ty chodíš na těma samýma ulička. Tady. No, easy. No, ty jdeš nahoru. Okej. Okay. Že jo, teďka projdeš tady, projdeš tady. Kde, tady? Ne, ne, ne. Nahoru. Tohle dva. Tady jsme jí potkali, že jo? Tady ne, tady není klíč. Pojď se dávaj náhodně rady. Ups. Kam jak chodí? Nesvítí tam klíč. Víš, jak bliká? Možná jo. Myslím, že jsi tě ušidla, kámo. Holky. Co můžu dělat z holky? Víš, teďka procházet všude, že jo? Teďka potřeba... Basement key byl... Nahoře. A ne, teď začíná útočit. Tady? Matches? Tomu svítí něco? Klíč? Key. No. Bedroom easy. Key. Easy. Ložnice? Tady? Asi jo. V ložnici něco bylo? Teďka, když je to random, kámo, tam něco svítilo, mám pocit, ne, když se vrátíš zpátky. Nebo ne? Ne, to je ta knížka. Kde jsme našli ten poslední klíč? To bylo nahoře, ale teďka to záleží, kde nahoře, že jo? No ne, to, jakoby ty dveře, kam se potřebujeme dostat, jsou nahoře. No jo. A my potřebujeme ten klíč, který nás tam pustí. To bylo v nějakým z těch pokojů, protože jich je tady hodně, že jo? A aspoň to nedělá takový ten bullshit, že ti to dává klíče pod, víš co, někam dolů a takhle, že to vždycky... Eye level, jak se to říká. Na úrovni očí, kámo. Jo, tak to je mnohem lepší, to je... Dokonce... Magnifikantní. Magnifikantní, kámo. To je dobrý slovo. Že jo? Já hrozně jsem ho chtěl použít. Ten... Kozven... Ha, ne! Ne! Jsi se zasekl? Ne! Kámo! Kámo, ne! Dobrý, dobrý, jsem venku. Ten byl levo někde? Kámo, co to je za chodbu? Nevím, strašně zvláštní. Jako ten barák je celkově hodně zvláštní. Proč by to někdo chtěl kupovat? Tak zase je to, jako, když je to levný, tak je to takhle obrovský. Ne, kámo. Radši budu bydlet v jedna káka. Nesměj se. Kamu nemůžou být prostě ty. Takhle pejte. Že teďka chodíš za ní, jako by? To bych se musel vědět, kde chodí. Nebyl tam klíč? Nebyl, to byl matches. No. Tady. Atik. Atik. Easy. Kudy nahoru? Tady. Tady asi taky můžeš, ne? Jo, jo. Kámo, ono se to nezná, akorát, že jako reálně tady ta hra je těžká, jak se vidět. Kámo, kudy? Tady někde, to vezmem. Tady někde. Tu? Ne, tak jdeš. Kudy se dostanu na půdu? Tady někde to bylo. Tady. Tady, vrať se zpátky, vrať se zpátky. Jo? Jo? Ne, ještě, tady, no.
Jo, tady. Yes! Tak jo. Tak musíš najít ty obrovský dveře. Jdeme pálit. Ty kečum tam nebude, ten... Jo, tam to bude vždycky, okej. Okay. Stoj! Stoj! Máš jednu panenku, v pohodě. Stoj! Dobrý, tak jdeme pálit. Ne! Nech mě! Nech mě! Já nevím kde! Kudy do sklepa rady? Kámo. Kudy do sklepa? Nepanikař. Teďka hodíš v kruhu, kámo. Tady. Kámo. Tady. Já vím, co dělám, ne? Teďka to bylo doleva. Tady. Vpravo. Jdem pálit. Vpravo, vpravo, vpravo. Tady, dobrý. Pálím první. Kámo, neříkej, že musím pokaždý použít jiný ten. Jíci. Kámo, ty pokaždý musíš použít jiný kotel? To ne. Je jich tady víc? Očividně jo. Já mám pocit, že musíš jenom chvíli počkat, ne? Musíš chvíli počkat jenom. Proč se zpátky k tomu kotlu? Co jsme vešli? Kde to bylo? Tady? Jo. Dobrý. Yes, další. Kámo, to bys, ty máš takový štěstí na to, ale. Musí na dřevo? No, dřevo potřebuješ. A to je všude. To je v klidu. Yes! Kolik jich zbývá? 6, kámo. Ty si děláš srandu, kámo, ty máš takový štěstí. What the fuck? What the fuck? Já potřebuji další dřevo. Jo, pro toho je tady tolik všude. No jasný, jo. Kam já ji slyším? Kámo, zavírej, já ty dveře zase. Ty jsi kakopád! Ale bylo to dobrý, kámo. Pět už dělám zbělo. Pět. Já jsem měl 4. Jsi dobrý, jsi frér, kámo. Je Lost to the Darkness, ale... Jako, chápu, je tam vyloženě v tom tutoriálu napsaný, že když to hraješ sám, tak to je těžší, protože vem si, takhle prostě tři lidi můžou furt chodit pro panenky, že každý může mít jednu panenku, takže to seš na dva rany teoreticky schopný celý spálit, když seš ve 4 lidech. Teoreticky, kámo. Teoreticky. Ale byl to dobrý run, kámo. Dobrý run, nebylo to vůbec strašidelný. Vůbec, 0 z 10. Nula. Ani jednou jsme se nelekli. Nula. Díky, že jste koukali. Mějte krásné pohodové odpoledne, večer nebo ráno, nebo cokoliv, kde se zrovna koukáte. Dejte like if you like, odběr a budou pasy na bobečky. Ne!